Hledání bytu v Česku je výzva. Dnes si musíme vybrat ze 3 možností. Jsem Eliška a tohle je Talkie Czech. Dobrý den. Jdete kvůli bytu? Ano, těší mě. Těší mě taky. Tady je čtvrť. Vypadá klidně. Je to tak vždycky? Ano, hlavně večer. Není to rušná oblast. To je lepší. Pracuju celý den. Chápu. Pracujete v centru? Ano, u hlavního nádraží. Tak to máte asi 20 minut. Tramvaj a metro. To jde. A služby? Supermarket hned dole. Lékárna 2 ulice odsud. Dobře, pojďme k ceně. Nájem je 22 000 korun měsíčně. Včetně poplatku? Ne. Poplatky jsou asi 2 000. Topení? Centrální. Platí se podle spotřeby. Rozumím. Smlouva? Na 1 rok. S možností prodloužení. Kauce? 2 měsíce. Dobře, můžeme jít dovnitř? Jasně. Pojďme se podívat na byt. Tady je vstup. Jak vidíte, byt je zařízený. Ano. Nábytek tu zůstává? Ano, všechno je v ceně. Postel, skříň, kuchyně. Dobře. Je spodák plynový? Ano. Trouba i lednice fungují. Myčka? Ne, ale je tu na ní místo. Rozumím. Tady je obývák? Ano. Se stolem a sedačkou. Je tu hodně světla. V jakém jsme patře? Ve 2. patře. Je tu výtah. Perfektní. Je slyšet hluk z ulice? Málo. Okna jsou nová. To je důležité. Tady je koupelna. Jen 1. Sprcha. Žádná vana, že? Přesně tak. Elektrický boiler. Dobře. Jsou náklady vysoké? Ne, normální. Záleží na spotřebě. Pračka? Je tady. V koupelně. Dobře. Ložnice? Tudy. Je dost velká. Vešla by se sem pracovní stůl? Ano. Hodně lidí pracuje z domova. Internet? Je tu dostupná optika. Stačí ji zapojit. Dobře. Jsou povolená zvířata? Malá ano. Po domluvě. Chápu. Od kdy je byt volný? Od 1. příštího měsíce. Dobře. Ještě si to promyslím. Jasně. V klidu si to rozmyslete. Dobrý večer, jste tu na prohlídku? Ano. Těší mě. Těší mě. Tohle je čtvrť. Je víc v centru, ale taky hlučnější. Ano. Je tu víc života. A večer? Záleží na dni. O víkendu je to hlučnější. Rozumím. Někdy pracuji z domova. Tak to je potřeba zvážit, ale všechno je blízko. Ano, vidím. Kavárny, obchody, tramvaj. Přesně tak. Metro 5 minut pěšky. To je plus. Pojďme k ceně. Ano. Nájem je 26 000 korun. Trochu vyšší. Energie nejsou v ceně? Ne. Poplatky asi 2 000 korun. Topení? Vlastní. Dobře. Smlouva? Na 1 rok. Standardní smlouva. Kauce? 2 měsíce. Rozumím. Můžeme jít nahoru? Jasně. Byt je nahoře. Tady je vstup. Byt je docela velký. Ano, je to vidět. Je byt částečně zařízený? Přesně tak. Kuchyň a koupelna zůstávají.
Dobře, zbytek si zařídím sám. Ano. Hodně lidí to tak chce. Tady je obývák, je hodně světlý. Jsme ve 3. patře, okna jsou do ulice. Je slyšet hluk? Trochu ano, hlavně přes den. Rozumím. A večer? Dokud nezavřou hospody. Dobře. 2 koupelny, že? Ano. Jedna se sprchou, druhá s vanou. To je praktické, hlavně když přijedou hosté. Přesně tak. Topení je vlastní. Je kotel nový? Ano. Měnil se před 2 lety. Dobře. Jaké jsou běžné náklady? Záleží na spotřebě, ale normální. Tady je ložnice, je velká. Ano. Vešla by se i pracovní deska. Je tu už internet? Ne. Přípojka tu je, musí se zapojit. Dobře. Je tu balkon? Ano, do vnitrobloku. To pomáhá. Je tu větší klid. Přesně. Od kdy je byt volný? Hned. Rozumím. Musím si to promyslet. Jasně. Dejte vědět. Dobrý den. Dorazil jste v pořádku? Ano, je to ale trochu dál. To je pravda. Je to mimo centrum. Čtvrť je klidná. Hodně jiná než ostatní. Ano. Večer je tu ticho. To je pro mě důležité. Ale doprava trvá déle. Jak dlouho do centra? Asi 40 minut. Autobus a metro. Dobře. To není málo. Ne, ale nájem je nižší. Kolik? 19 000 korun měsíčně. Včetně poplatku? Ne, služby asi 1500 korun. Topení? Vlastní, Parkování? snadné na ulici. Tady to není problém. To je výhoda. Supermarket a lékárna jsou blízko. Dobře. Pojďme se podívat na byt. Jasně, je hned za rohem. Tady je vstup. Byt je poměrně nový. Je to vidět? Je celý zařízený? Ano, jednoduchý nábytek, ale nový. To je v pořádku. Tak mi to vyhovuje. Tady je obývák s kuchyní. Je prostornější. A je tu i balkon. Ano, skutečný balkon, ne francouzský. To se mi líbí. Můžu tam sedět venku. Je do vnitrobloku, takže je tu klid. Hned je to znát. Koupelna je jedna, s velkým sprchovým koutem. Dobře. Je tu pračka? Ano, a je tu i sušička. Skvělé. To nebývá běžné. Ložnice je tudy. Je světlá a tichá. Večer tudy nikdo nechodí. To je pro mě hodně důležité. Vytápění je vlastní. Nový kotel. Průměrné náklady? Spíš nízké. Byt je dobře zateplený. Internet? Internet je už zavedený. Výborně. Od kdy je volný? Hned. Dobře. Musím si to všechno promyslet. Samozřejmě, je to důležité rozhodnutí. Tak, viděl jsi všechno? Jo. 3 různé byty. A, máš jasno? Jo. Nakonec jsem se rozhodl. Který? 10 třetí. Ten nejdál. Vážně? Ne centrum? Ne. Moc hluk, moc drahé. A ten první? Hezký, ale málo místa. Takže okraj města. Jo. Větší klid, menší výdaje. A dojíždění? Je delší, ale domů přijdu v klidu. Tak to je ono. Jo. Musí to být domov? Kdy podepisuješ? Zítra. Perfektní, to oslavíme.
Jo, v klidu. Ahoj. Skvělá práce. Dokončil si toto video a tvoje cvičení už přináší výsledky. Každý den rozumíš o něco lépe česky. Jestli chceš dál zlepšovat, podívej se na toto další video, které ti tu nechávám. Bude se ti líbit. Uvidíme se tam.